Já vždycky říkám, máte dvě možnosti, jít vlastní cestou, kde pokud máte třeba vlastní firmu, máte právníky, tak si v rámci daného regionu se pustit do toho studia a začít to potom řešit třeba tou právní cestou. Určitě je to cesta, která funguje. Funguje v tom Zlíně, to třeba takhle vznikla ta záležitost kolem toho referenda. Tam jim do toho všichni házeli vidle. Nechtěli jim to schválit město, nechtěli jim první soud, jako kdyby prohráli, až teprve druhý, a ten už teda nařídil, že samozřejmě ano. A referendum občanském, podívejte se na Brexit, funguje. Ne, že nefunguje. A myslím, že pro spoustu lidí, kteří sedí na druhé straně, a jsou to ti, kteří to celou dobu kryli a teď to udržují v nějakém tom latentním stavu, je to obrovský, obrovský problém v tom říjnu, jako tyhle ty volby, pokud lidé přijdou a řeknou jasně, voda zpět, tak oni se tím musí řídit. Takže v současné době 70% tržeb ovládají zahraniční koncerny v České republice. Vy se snažíte o to vrátit správu vod a kanalizací do rukou do veřejné správy. Co se s tím dá dělat? Dá se ještě vlastně vrátit zpátky správu vod a kanalizací do veřejných služeb, tak aby se znovu refinancovali to, co my do toho investujeme? Samozřejmě dá. Není to jenom o tom, že to je můj názor, je to i reálná zkušenost, která probíhá už po celém světě. A asi nejkrásnější příklad je, že tenhle proces vlastně nastartoval přímo ve Francii, kde sami Francouzi pochopili, že ten systém je nastaven v neprospěch občanů a měst, a začali vlastně postupně buď vytěsňovat nebo ukončovat ty smlouvy s těmi koncerny, nebo je upravovat výrazně. A velmi zajímavé jsou tam zkušenosti s tím, že my jsme zatím se tady projevili v tom, že se nám podařilo prosadit nějaká soudní rozhodnutí nebo přesvědčit soudy, že důkazně se něco konalo protiprávně, ale oni tam šli ještě dál. Oni dokonce prokázali korupci těm starostům, kteří uzavírali ty smlouvy. Jsou tam odsouzení starostové, jsou tam lidé, kteří se v tom motali jako takový ti bílí koně, kdy samozřejmě koncerny sami nerozdávají úplatky, oni tam pošlou někoho, kdo je rozdává, a když se něco stane, tak to je prostě na hrbu toho člověka, který to spáchal. Konec konců podobnou situaci už jsme zažili i v České republice, včetně rozsudku, kdy nějaký důchodce na severní Moravě nabízel primátorovi 100 tisíc s tím, že to bude mít přilepšení na dovolenou. Současně s ním měl působit někde v nějaké teplárně, kterou ovládá koncern. Takže asi někdo, málo kdo by pochyboval o tom, že nějaký důchodce ze svého důchodu bude primátor vydávat na dovolenou 100 tisíc, tak jak to bylo vlastně prezentováno, že to bylo špatně pochopeno, že to tak není. A koncern od něho dal ruce pryč a řekl, my, to je jeho aktivita, to s náma má nic společného. Takže já, když jsem slyšel jako vyjádření těch lidí kolem toho, protože jsme tam poslali člověka, ať to nahraje, že chceme si to poslechnout, co jsou tam za informace, co kdo tvrdí, tak jsem přesvědčený o tom, že samozřejmě žádný důchodce ze svého nic nenabízel. Ale to je jako realita, která jenom ukazuje o tom, že to zahraniční know-how, které se ukazuje v té nahotě, například v tom dokumentu Voda vydělává, neb jak korporace bohatnou na vodě, tak si myslím, že je velkoplošně a funguje v energetice, v odpadovém hospodářství i ve vodárenství. A pokud na něho budeme dobře připraveni, pokud ho budeme znát, pokud se o něm bude veřejně mluvit a bude část těch věcí opravdu už pod rozsudky, tak náprava možná je, a těch cest jsou řadově 4. Takže dalo by se říct, jaká cesta vlastně vede teda k té nápravě? Je to jenom ta soudní cesta, že je třeba napadnout tu činnost soudní cestou? Soudní cesta, já ji doporučuji vždy, protože je v úzovkách nejlevnější a dostáváte všechny ty, kteří jsou na druhé straně a do té doby se vám smějí do pozice, že se přestávají smát a uvědomují si, že jde do tuhého a že jim to taky nemusí všechno vyjít. A v tu chvíli, kdy přichází první rozsudky, které nebo vůbec veřejné projednávání té problematiky, kdy veřejnost se dozvírá informace, kdo, jak, s kým, co, proč, komu to slouží, tak v tu chvíli najednou se to odhaluje v celé nahotě a samozřejmě o tuto popularitu nemá nikdo zájem.
ať už z politiku, tak samozřejmě z těch koncernů, protože oni tady se etablují i v jiných odvětvích a najednou je vidět, že to etablování je většinou dobrá kamufláž. Ale druhá věc, která souvisí s tím, že nejdete směrem soudním, nebo jdete soudním a souběžně jdete ještě jinou cestou. Smlouva končí. Blíží se rok, kdy má být, ty smlouvy jsou na dobu určitou, blíží se rok, kdy má být jasno. V tu chvíli hodnota toho podílu té společnosti, která to provozuje a má kontrakt uzavřená v daný rok, tak tím ukončením toho kontraktu hodnota té společnosti jde na, v podstatě na, když to řeknu, na hodnotu zůstatkových aktiv. To znamená na minimální hodnotu, protože vy třeba zaměstnáváte 2,5 tisíce lidí, ale nemáte pro ně práci. Provozní technika vám stojí na dvoře, nemáte co provozovat a v tu chvíli vy říkáte, já to od vás koupím za zůstatkovou hodnotu aktiv. Nemusíte kupovat za žádné 2 miliardy a podobně. Někdo řekne, ono to nejde souběžně, protože od druhý den by nebyla čištěna voda. To je nesmysl. Tady existuje prostě státní systém a právní systém, který v podstatě kdy kraj může nařídit tomu, že to bude do té doby, než se v něčem rozhodne prostě provozovat, ten provozovatel dál dostane za to nějakou dobu zaplaceno a tam je nějaká lhůta, do které se to dá prostě převzít. Ať máte představu, když se přebírali ty vodárny z rukou měst do rukou koncernu, tak to bylo překlopeno během prostě jednoho měsíce komplet. Není to tak, že by napochodovalo tady 30 tisíc Francouzů, Španělů nebo Japonců. Oni si vzali naše lidi, předělali vysačky a nalepili jiné cedulky ve stejných domech. Takže uděláme to teď. Se dal zvrátit vlastně samozřejmě zpátky, aby úplně stejně měsíce vrátit vlastně tu situaci do toho původního stavu. Musí být vůle na obou dvou stranách. Z druhé strany, pokud je tam, a proto já tvrdím, že ty soudní spory jsou důležité, protože pokud druhá strana ví, že může prohrát úplně všechno a dokonce mu hrozí, že když prohraje, tak bude muset vracet daleko víc, tak v tu chvíli je ochotná vyjednávat. V okamžiku, kdy je v pozici, že jí v podstatě nic nehrozí, vidí, že tomu nikdo nerozumí, vidí, že vlastně jsou ti lidé v tom vyjednávání slabí, taková ta politická korektnost, kdy vlastně už nevíte, jestli ten člověk si myslí tohle nebo tohle, a protože se nemá dělat žádné nepodstatné kroky, aby jsme náhodou někoho nenaštvali, tak v tu chvíli vlastně nikoho nebrání, nic nedělá, no tak z toho ty koncerny samozřejmě mají legraci. Jo? Oni samozřejmě s váma půjdou na jednání, se píšou cokoliv, ale tohleto, oni jsou na tuhletu vatu, oni jsou zvyklí, protože dokud drží oplatě v ruce, tak jim furt tečou peníze, tak proč by se neúčastnili? A z druhé strany si myslím, že velmi dobře pracují s médií, mají dobré PR-ové agentury, to znamená každé jednání, které touhletou formou proběhne, tak je pak v médiích prezentováno jako jejich vlastně velký úspěch. Dobře, a tak řekněme, že veřejnost se bude nějakým způsobem zajímat o to, co se děje. Jakým způsobem se může dozvědět o té situaci, řekněme to, aby zjistili, zdali je výhodné nechat koncerny spravovat vodovody a kanalizace, anebo není. Kde se můžu dozvědět takovéhle informace? My ty informace přímo zveřejňujeme na stránkách. My jsme zpracovali takové srovnání situaci, kde se ta voda podařila ubránit s vodárnama, které se nepodařilo ubránit. A dokonce teď tam máme jednu z vodárnu, kde co se stalo potom, co jsme vyhráli ty soudy, jak oni, aby začali kamuflovat to, co se dělo, tak najednou tomu koncernu snížili zisky, jo, aby to vypadalo líp. Blížily se volby, tak snížili cenu vody o 1 korunu. Občanům. Skončili volby a hned jim zvedli o 2 a pak jim zvedli o 3. Jo? Ale jak si hrajou, vlastně, jak je ta plasticita toho v okamžiku, kdy ovládáte ten monopol a pracujete pro soukromý subjekt, jak je dobře uchopitelná z pohledu ovládání a manipulace s lidmi. Díky tomu, že existuje pravda o vodě a my to komentujeme a dáváme, nejenom, že to komentujeme, ale my k tomu dáváme důkazy. A tak jsme vlastně doložili, že to je jenom hra, že to je prostě jenom kamufláž toho systému. Takže občané můžou jít na nějaké ty webové stránky vaše, pravda? To je jedna, CZ, ano. Říkáte? A to je hlavní cesta. Tam se dozvědí teda. Ale pak funguje ještě spolupráce, fakta, že s těma lidma, kteří se v tom regionu začínají bránit, tak oni přijedou, my to s nima proberem, ukážeme jim, jak jsme třeba některé, dáme jim kontakty třeba na lidi, s kterými jsme to ubránili. Ať si to můžou vykomunikovat i v rámci toho, že jsou to třeba zastupitele,
nebo občané, tak jsou občany, kteří to pomáhali bránit v daném regionu. A my jim dáme svoje, řeknou know-how, důkazní, materiálové, informační. A oni jim dají svoje třeba v rámci jednání na zastupitelstvech nebo oslovování politiků. A vzniká z toho vlastně takový celkem, uvažím dokonce, že k tomu vydáme příručku jako nadační fond, jak postupovat. My jsme připravili stránku, kde lidé se furt ptají, kde zjistím konkrétní jména těch lidí, kteří jsou za to zodpovědní. Takže máme jeden článek, kde je přesně uvedený postup, jak ti lidé zjistí, kdo to podepsal, na základě čeho rozhodoval, co si mají vyžádat na základě zákona 106, jo, to zákona o svobodném přístupu k informacím. A v tu chvíli ti lidé vlastně hned jsou schopni, když dodrží jenom tento postup, se zorientovat, kdo z těch lidí v tom hrál nějakou roli, nezávisle na tom, že ještě neexistuje žádný rozsudek. A druhá věc je potom, když už se v tom zorientuje, tak je zase návod, co mají chtít jako doložit, aby se v tom zorientovali, jestli to bylo uděláno protiprávně, nebo to bylo nebo na základě pravdivých informací, nebo nepravdivých informací. No a teďka v tom Zlíně to vyústilo vlastně v stav, kdy v rámci krajských voleb, to teďka bude myslím v říjnu, přichází referendum, které bude vyhlášeno o tom, jestli ta voda má být v rukou měst nebo v rukou koncem. Rozumím, takže v podstatě říkáte, že je možné tu situaci nějak řešit a pokud ji někdo chce řešit, tak může to být jednotlivec, třeba občanské sdružení, jestli nejvyšší samozřejmě. Občanské sdružení, takže má začít tím, že se může informovat na vašich stránkách vlastně o té problematice, aby se zorientoval nějak v tom, co se ve skutečnosti děje. A třeba nabízíte konkrétní popisy, řekněme, že třeba já žiju v Praze, někdo žije ve Zlíně, někdo žije v Berouně. Můžou si na vašich stránkách dohledat situaci v té své oblasti? Máme zmapováno nějakých 25 společností, které jsou zmapované z pohledu historie. To znamená, co se tam dělo, kdy se co převádělo, na koho se převádělo. Z pohledu cen a z pohledu objemu peněz, ty základní informace, aby ten člověk měl jasno, pro koho je to v tom jeho regionu nastaveno, tam máme zdokumentované. Pak máme zdokumentované dvě kauzy, krok za krokem, a to je Zlín a Praha, protože na rovinu, a to řeknu zcela otevřeně, lidi z Prahy nezajímá, co se děje v Ostravě nebo na Moravě, a lidi z Moravy zase ne. To je taková ta naše česká hloupá povaha, že prostě nechápeme, že se nás to týká všech. Takže tam je to zdokumentované, jak krok za krokem, jak se voda dostala do rukou koncernu v Praze. Mm-hmm. Tím je udělaný takový precedens, že vlastně tímhletím stavem, těmi kroky, když někdo půjde a začne kopírovat ten proces, jak jsme ho začali dělat my, tak je schopen si zdokumentovat úplně všechno. Nemusí nic moc studovat, stačí projít a oni zažádali o tyhle informace, tady takhle to vypadá a už jsem schopen si v tom udělat jasno sám. Dobře, tak říkáme, že jsem třeba z Prahy a chtěl bych s tím něco dělat, můžu třeba vás navštívit, zajet za vámi a vy mě to vysvětlíte. Určitě. Jaký krok k té nápravě. No a když teda se podíváme do finále, jak by to mohlo vypadat, ten výsledek těch snah třeba i v zahraničí, řekněme třeba ve Francii, kde to začalo, jaký podařilo se jim vlastně pochopit, že je voda strategická surovina, kterou by měl mít v rukou stát, nebo tam to krásně obce. To tam popisuje místo starostka Paříže. A je fajn, že to popisuje zrovna politik. Protože díky tomu pro spoustu českých politiků je to, řeknu, důvěryhodnější, protože přece jenom je to, jak kdyby člověk z jejich rangu, jo? Že to je prostě stejný gang, když to trošku nadsadím. Jo? A ona jasně řekla, že pochopili, že prostě nelze, pokud chtějí dělat dlouhodobé investice, které jsou v návratnosti třeba 70 let, tak pro koncern, který má smlouvu na 10 let, nebo na 15, nebo na 20 let, je prostě dovratnost její investice a vůbec jako kdy může z toho čerpat daný délkou toho kontraktu. A investovat na 70 let žádný koncern nebude, on řekne, investujte si vy. Ale mezi tím chce těch 10-15 let investovat řádově, myslím, jestli se nepletu, to číslo bylo 30 milionů euro ročně v zisku. A on říká, ty a my můžeme reinvestovat, nebo ochrana vodních zdrojů. Takže ochrana vodních zdrojů znamená, že na půdě, kde je podzemní voda, se prostě nedělá
průmysl, řeší se tam speciální zemědělství, aby prostě neprosakovalo něco do spodních vody a tak dále. A to samé pochopili v tom Německu, že prostě když je tam v tom biznis, tak v tu chvíli se prostě všechny tyto věci jdou bokem. Ale pozor, do toho potom ten koncern udělá to třeba, že místo toho, aby méně inkasoval, více investoval, do toho nažene víc chloru do té vody, aby to jak kdyby vydezinfikoval. Nebo jsou tam ztráty potrubí, které prostě se neřeší, protože v dané chvíli, dokud je to v opravách, tak se to nějak zalátá. Až to bude investice, až to prostě úplně půjde do háje a vznikne z toho investice, no pak to budou muset zafinancovat města a obce a my zostane jako subjektu, který koncern to nebude muset řešit, je spokojený, jo? Takže, nebo spokojený. On by samozřejmě byl rád, kdyby to ty města opravovali dál, ale ekonomicky to je výhodnější pro něj v situaci, kdy prostě až to přejde do investice, tak pak to nemusím řešit. Pokud jsem to pochopil správně, tak třeba ve Francii, jak jste o tom mluvil, jde o to, že pokud bych já teď měl udělat nějakou strategickou investici, která by se mě vrátila v horizontu 40-50 let, tak ji neudělám, pokud mám pronájem na 10 let, ano. Protože ta investice se mi nevrátí. A společnost, která je soukromá, samozřejmě potřebuje být v pozitivním cyklu, musí generovat nějaký zisk, aby minimálně třeba přežila, nebo něco ještě si vydělala. Takže pro ní vlastně ztrácí taková investice smysl. Takže ona nebude v horizontu 50 let investovat, nebude opravovat ty věci a tak dále. Takže to je jedna z těch mezer asi, pokud to spravuje soukromá společnost. Vůbec vlastně, když máte investice do jakékoliv infrastruktury, do těch síťových věcí, plyn, elektřina, voda, teplo, to jsou obrovské investice na základě na vstupu, jo, které většinou financují samosprávy nebo jako státní, z veřejných zdrojů se financují. Může to být samozřejmě i soukromé zdroje, ale pokud ten soukromý subjekt je zainteresovaný na tom, že jeho akcionáři musí být spokojení, tak není toho akcionáře nezajímá, co bude za 70 let. On chce prostě svůj výnos. Ten majitel toho koncernu toho nezajímá, co bude za 70 let. Když vemu tak, že máme v Praze kanalizaci, která je 100 let a funkční, tak Karel IV. Asi patrně nevymýšlel to, že chce dividendu 20% z vodného stočného, když tohle to investoval, protože to investoval dokonce v režimu, kdy tady žije dneska milion lidí. A ono to funguje. Neříkám, že dokonale, ale funguje. Kdyby Karel IV. Přemýšlel jako koncern, tak bychom tady takové trubky neměli. Já dneska nevím, jak by to tady fungovalo. Jo. Asi by nebyla Praha. Protože bez vody a bez kanalizace by tenhle ten rozvoj tady nebyl možný. Dobře, tak řekněme, že třeba rozumím tomu, že je voda strategická surovina, že chci, aby měli v rukou města a stát, aby se spravovala dlouhodobě, v dlouhodobém měřítku, s dlouhodobým výhledem. A chtěl bych to teda uskutečnit, takže kdybyste mohl shrnout, co bych já pro to měl udělat, pokud bych to chtěl změnit. Já vždycky říkám, máte dvě možnosti, jít vlastní cestou, kde pokud máte třeba vlastní firmu, máte právníky, tak si v rámci daného regionu se pustit do toho studia a začít to potom řešit třeba tou právní cestou nebo tou občanskou cestou typu požadavek na zastupitele. Vysvětlete nám, doložte nám, co děláte, navrhněme, pojďme udělat občanské sdružení a touhletou cestou. To je varianta, která je pro ty, kteří jsou lídři a jsou zvyklí jako si to odpracovat, udělat si to podle svého. Určitě je to cesta, která funguje. Funguje v tom Zlíně, to třeba takhle vznikla ta záležitost kolem toho referenda, kdy tam je občanské sdružení. My komunikujeme, spolupracujeme, informace si předáváme. Myslím, že jsme jim předali spoustu zásadního know-how na začátku a dneska v některých věcech jsou i oni dál možná než my, jako když to řeknu, no, do toho detailu u toho jejich regionu. Jo. A jsem velmi rád, že uspěli teďka s tím referendem, protože tam jim do toho všichni házeli vidle. Nechtěli jim to schválit město, nechtěli jim to první soud, jako kdyby prohráli, až teprve druhý a ten už teda nařídil, že samozřejmě ano. A referendum občanském, podívejte se na Brexit, funguje, ne že nefunguje. A myslím, že pro spoustu lidí, kteří sedí na druhé straně a jsou to ti, kteří to celou dobu kryli a teď to udržují v nějakém tom latentním stavu, je to obrovský, obrovský problém v tom říjnu, jako tyhle ty volby, pokud lidé přijdou a řeknou jasně, voda zpět, tak oni se tím musí řídit. Jo? Takže to je jedna z cest, která může vést v tom regionu. Druhá cesta je
My jdeme cestou soudů, my jdeme cestou oslovení politiků, dali jsme dohromady petici, chartu Voda 300, to je projekt Voda lidem, který má tři kroky. Informovali jsme všechny poslance, senátory o tom stavu, který je v roce 2016, kde jsme jim dali nějaké dokumenty, důkazy, rozsudky, rozbory, analýzy. Nejdřív informovat. Nechodím za někým, kdo tomu nerozumí, kdo nemá informace a říkám mu, pojď něco dělat. Nejdřív informovat. Druhý krok, ukázali jsme jim, jaké je řešení. Za prvé, podat žaloby, za druhé, odkoupit, když to nejde, za třetí, neprodlužovat smlouvy, za čtvrté, tam, kde to končí, převzít. A nebo to zkombinovat, různě to zkombinovat. Jo? To samozřejmě jde vždycky přidat k nějakému stavu. A třetí věc je teďka, a to je záležitost, chceme vědět, kdy jsme vyzvali každého politika, který kandiduje, anebo chce být zvolen, aby jasně odpověděl na základní otázku. Jak je váš názor na to, kdo má mít v rukou vodu, vodárenskou infrastrukturu, peněžní toky, zisky z vody a správu vody? Zahraniční koncerny nebo městské vodárny? Prosím vás, chcete kandidovat, chcete můj hlas, odpovězte. Je mi úplně jedno, z jaké jste strany. A předali jsme tuto otázku všem politikům a vyzvali jsme lidi, ať se těch politiků ptají taky. A tím vzniká tlak veřejnosti a skončí pocit bezradnosti, protože když ten politik neodpoví, a to je jeho právo neodpovědět, tak je podle mě nevolitelný, protože takový člověk vás hájit nebude. Buď nemá názor, anebo ví, že nechce říkat nic, protože ví, že by vám odpověděl lež, anebo prostě vám odpoví férově, myslím si to a to. Aspoň víte, že vám odpověděl férově. A to je jedno, jestli odpoví tak nebo tak. Jo? Může mít proto i racionální důvody, proč řekne třeba, že koncerny. O to já netvrdím, že neexistují racionální důvody pro spolupráci s nějakým soukromým subjektem v rámci vodárenství. Ale je rozdíl mezi tím, že jestli já financuju 100% investic a nemám z toho žádný zisk a soukromík má 100% zisku, anebo já financuju, anebo mám 50% zisku a furt financuju 100% investic, tak je ten systém postavený prostě na hlavu. Hmm. A my máme na stránkách, co můžeme dělat, je to prostě jedna stránka, kde je 10 bodů napsaných, co každý člověk může udělat, mimo jiné se může dostat k té petici. Takže mohli bychom si projít ty body, abyste to teď tady vlastně mohli říct, kterých 10 bodů může pro to někdo... Řeknu rovnou, poslední jsou peníze, jo? První věc, to řeknu rovnou, protože zdůrazňujeme první věc, ideální je, aby ty lidé aspoň věděli základ, jak to mají u nich doma. To znamená první věc, základ, já vždycky říkám, lidi berou vodu jako samozřejmost, ona samozřejmostí není. Když toto pochopí, tak začnou zjišťovat, jak to u nich doma je. To znamená, zjistěte si to, jak je to u vás. Komu platíte, kolik peněz z toho končí v infrastruktuře, kolik případně končí v zahraničí. A můžou to zjistit tím, že si na vašich stránkách vyhledají situaci v jejich oblasti? Máte to jako, že třeba si řekne, já jsem z Berouna, tak si tam napíšu Berounsko a zjistím potom na vašich stránkách? My tam máme zmapovaných nějakých 25 regionů, ty největší vodárny, které jsou, a postupně doplňujeme další a budeme doplňovat další. Takže něco z toho se tam dá najít a něco z toho zatím ještě... Ty největší, prosím vás, samozřejmě ano, nadační fond funguje 2 roky a za ty 2 roky máme, myslím, že to, co se tam podařilo dostat, to nenajdete na žádných jiných stránkách, to, co je u nás, jako kdyby v rámci datové žurnalistiky připraveno. Jo? Ale neznamená, že máme všechno. A taky neznamená, že víme všechno, protože vždycky říkám, my vám ukážeme, jak to děláme my u těchto těch příkladů a vemte si příklad, udělejte si to třeba pro ten vlastní region, nebo nám něco z toho poskytnete a pokud to půjde, tak to dáme dohromady i k vám. Na to se samozřejmě ti lidé potom nějakou formou podílí, ať už prací. Touto cestou teďka pracujeme se Slovenskem. My máme na stránkách cenovou mapu České republiky a teď já jsem slíbil tohleto asi před rokem, i veřejně jsem to prohlásil, že v rámci toho, co se stalo panu Kuciakovi, bude na pravdě o vodě i Slovensko. A vy jste nějak spolupracoval s ním? Neřekl bych, že jsme přímo spolupracovali, my jsme spolu hovořili jenom jednou, ale bavili jsme se o tom, jak funguje to u nás a že vlastně podobně, že to funguje i na Slovensku a že by bylo dobré to zdokumentovat. A mě tehdy napadlo, že vlastně na rovinu, já jsem Čechoslovák, já jsem se narodil v Československu a že jsem Čechoslovák, můj nejlepší kamarád je Slovák, takže já těch důvodů mám jako víc a
Když jsem pochopil, jak to tam funguje, kdo je hráč kolem vody, tak jsem zjistil, že jsou to úplně stejné skupiny jako u nás. To znamená, ten princip je stejný a lidem zdokumentovat, kolik stojí cena v Praze a kolik stojí v Bratislavě. V Praze je v rukou koncernu, v Bratislavě není v rukou koncernu. Jak je to zajímavý střet, informační tok jak pro lidi. A z druhé strany potom zdokumentovat srovnání koruny euro, ale v srovnatelných jednotkách, prostě jak to vlastně je, kdo tu cenu má levnější. Zjistíte, že z Vyšehradské čtyřky Praha je jednoznačně nejdražší cenu vody, jo, z hlavních měst. To znamená, rok se to připravovalo, dávali jsme dohromady ty informace, na rovinu dávají dohromady Slováci, protože přišli teď s takovou nabídkou, prosbou, jestli by se to nedalo nějak jako zrychlit, protože my jsme některé informace nebyli schopni získat, tak jsem řekl ano, když pomůžete. A oni velmi rádi pomohli. A ta mapa už je v podstatě hotová, jenom se teďka ladí doplňování informací a ty informace zase sbírají Slováci. To znamená, ta spolupráce lidská funguje i na téhle úrovni. A mrzí mě, že se stalo to, co se stalo, protože si myslím, že kdyby jsme tehdy se měli možnost jako kdyby do toho podívat blíž, do té situace, tak si myslím, že bychom doložili stejné praktiky, jako jsme doložili my tady v České republice. A druhá věc, o nich hovoří dokonce i Tom Nicholson, nevím, jestli víte, knížku, kterou napsal Gorilla, o kauze slovenské korupční, do které jsou namočeni v podstatě politici a finanční skupiny, tak tam jasně vychází to, že je jeden z těch vodáren vlastně se měli dostat do rukou koncernu úplně stejným systémem jako v České republice. Jo. To tam je přímo popsáno, jako sice je to takový odstaveček, ale ten princip je tam popsáno, já jsem říkal, no tak to je to samé, co u nás. Nadační fond Pravda o vodě má za cíl vrátit českou vodu do správy měst a obcí s tím, že voda bude spravována jako veřejná služba a ne zdroj dolování zisku zahraničních koncernů. Pravda o vodě je tady pro lidi, které zajímá, co se děje s českou vodou, kde končí peníze, které se od lidí vyberou a zda budeme pít čistou vodu anebo budeme řešit nehorázné ceny. Instalace cizinců v české vodě proběhla díky tomu, že lidé neměli informace. Pravda o vodě je tady proto, aby tyto informace dostali, stejně jako web Pravda o vodě a facebooková skupina Voda do vody.